Tento článek je součástí mé disertační práce, kterou jsem úspěšně obhájila minulý rok. A zároveň součástí většího projektu, který se zabývá studiem dvou podruhů myši domácí, který zde ve Studenci řešíme už přes 20 let. Během našeho předchozího výzkumu jsme u dvou poddruhů domácí myši studovali variabilitu pěti toll-like receptorů, tedy genů vrozené imunitní obrany. Výsledky analýz u toll-like receptoru 4 nás velmi překvapily. U myši západoevropské jsme nalezli pouze jednu variantu tohoto jinak vysoce variabilního receptoru. Oproti tomu u myši domácí jsme nalezli pět variant toll-like receptoru 4. Logickou otázkou bylo, zda je tato variabilita přirozená, nebo jde o zkreslení, které vzniklo při odvozování kmenů v našich chovech detašovaného pracoviště Ústavu biologie obratlovců ve Studenci. Rozhodli jsme se tedy pokrýt areál rozšíření obou poddruhů v rámci západního palearktu a zanalyzovali jsme 44 jedinců myši západoevropské a 30 jedinců myši domácí. Výsledky potvrdily sníženou variabilitu u myši západoevropské. Otázkou však nadále zůstávalo, jak tyto výsledky vysvětlit. Oba poddruhy přicestovaly do Evropy dvěma různými cestami a opět se setkaly v takzvané hybridní zóně, kde dochází k jejich křížení. Je tedy možné, že během šíření docházelo postupně k celkové ztrátě genetické variability u myši západoevropské, což se mohlo projevit i u toll-like receptoru 4. Abychom prověřili tento scénář, využili jsme další gen, který se nazývá cytochrom B a který se nachází na mitochondriální DNA. Ta se běžně využívá pro sledování kolonizačních procesů, například i u lidí. Výsledky analýz tohoto genu vyvrátily hypotézu ztráty celkové genetické variability, neboť variabilita cytochromu B byla u obou poddruhů srovnatelně vysoká. Jednoznačně tedy můžeme tvrdit, že během šíření na oba poddruhy působily odlišné selekční síly. Jako možné vysvětlení se nám v případě imunitního genu nabízí vysvětlení selekčního tlaku ze strany patogenů. Výhodná varianta toll-like receptoru 4 u myši západoevropské tak mohla být následně masově rozšířena na úkor variant ostatních. Data o patogenech ovšem dosud nejsou k dispozici, a tak i naše hypotéza zatím zůstává nepotvrzena. Dalším logickým krokem tohoto výzkumu je podívat se do hybridní zóny, jak vlastně tato variabilita toll-like receptoru 4 je zastoupena přímo v této přírodní laboratoři.